chcete, já jsem měl zaměřeno, nic nehrozí. Možná to byl řidič nákladňák. Meme, nemáš číslo nějaké autoškoly pro řidiče nákladňáků? Bude se hodit. Hlášení to jasně říká. Je divoký. A ředitel po věci nepředvídá. Rozkajte, co? To a s tím jsem do toho šel zapamatovat, takže super. Jaké máte střelecké vzory, je mezi nimi i Cristiano Ronaldo, to se přímo nabízí, protože za podobnou střelu by se určitě nestydil ani on, naopak, chlubil by se.